Pau! Takže si rozblokujeme. Před 100 lety se začali domů vracet legionáři z Ruska. Jenže jejich cesta do vlasti nebyla vůbec jednoduchá. V Rusku totiž právě vrcholila bolševická revoluce a průjezd rozvrácenou zemí si tak legie museli často vybojovat. A symbolem jejich bojů byly právě tyhle vlaky. Takže začneme tím, že vyfasujete uniformy, ne? Děkuju. A ideální náčiní. Ach, výborně. Takže se oblečte a začneme s denním zaměstnáním. Máme tady takovou otázku, na co jsou tyto plínky? To je na nohy, pánové. Kolegovi koukám, že kouká bosá noha. Na první pokus tak ty ovinovačky nedopadly špatně. A teď se půjdeme podívat na dělo. Čeká nás trochu špinavější práce. Budeme čistit. Vše vás čeká. Krása. Já myslím, že by se z toho už dalo jíst teďka. No, tak se podíváme. Tak já bych teda neřekl. Pusti k tomu, prosím tě. Už to začíná vypadat k světu. Ale to už, bratře, říkáš dobrou půl hodinu. Tak jak to vypadá? No, teď už máme důvod být spokojený. Kanon máme vypucovaný, ale to asi není jediná věc, která nám tady má sloužit k obraně. Rozhodně. A legionáři používali obrněné vlaky, které byly většinou improvizované konstrukce, no a jejich hlavním zdrojem palebné síly obvykle bývaly kulomety. Tak mazlík. No, ten kulomet se musí otřít od prachu, protože při jízdě tady tak se ze štěrku, který vyplňuje stěny, aby byly neprůstřelné, tak vytřásá prach a musíme vyčistit a promazat i vnitřek, aby ta zbraň fungovala hladce. Tak máte vyčištěno? Jo. No, tak teď si to můžete zase složit. Skroucený to nebejvo. A je v blbý pozici ta klika určitě. Čiže on je to teďka skřípnutý pod tu klikou a teď uvidíme, jestli nám to vůbec bude vyndat. No, takže si rozglukujeme. To je v pohodě, on stojí jenom asi 25 tisíc. Teď to můžeme vrátit zpátky na lafet. Jo. No tak nějaký problémy tam nastaly, ale nakonec se nám zadařilo. Tak bratři, první část dopoledního zaměstnání máte za sebou, takže přistoupíme k výcviku se zbraní. Je to puška opakovací se schránkou na 5 nábojů ráže 7,62 mm. O pušky se budete starat, jako by to byla vaše milenka. A my se s nimi naučíme zacházet. Takže bratři, řad nastoupit. Základní postoj při nástupu je v pozoru, čili stoj spatný, paty u sebe, břicho zatažené, ramena stažená dozadu, puška je u pravého malíku přidržována volně nataženou rukou. Vlevo, v bok. Hrbím se, stojím rovně. Vlevo, v bok. No, už to bylo lepší. Vpravo, v bok. Vpravo, v bok. Vlevo, v bok. A teď se koukněte, jak jste se rozhodili. Vpravo, v bok. Já jsem tam obráceně. Na mě je to prostě hrozně rychlý. Budeme se učit dva základní cviky s puškou. Jedna, který k poctě zbraň, to se používá při různých slavnostech, ke vzdávání cti, no a do pochodové formace potom na rámě zbraň. Pak pěkně taky loket k tělu, no, ty pušky musí být vodorovně,
Teďka bych vám to i věřil. K noze zbraň. Poctě zbraň. Tak, ne. K noze zbraň. Poctě zbraň. Vlevo, bok. Směr přímý, pochodem, chod. Bratři, váš dnešní výcvik pořadové přípravy s puškou je skončení. Po rozchodu bude nástup na oběd. Rozchod! Tak se, bratři, posaďte, mám pro vás oběd. Tradiční ruský, takový příkrm. Zdravý, dneska je to bio. Je to pohanka, ale má to výhodu, je v tom i cibule, česnek. Je to lahůdka. Jo. Tak není to nejhorší. Já jsem čekal steak. Vlastně je to docela dobrý. Snídaní byl většinou chleba. Jo, dostali dávku chleba na celý den a dávku čaje. No, to jim muselo vystačit potom i na oběd, protože většinou i k těm polévkám, i k tomu příkrmu ten chleba přikusovali. A k večeři? To už bývaly většinou nějaké vývary, nějaké lehčí jídlo. No, pokud bylo vůbec maso, že jo. Já jsem si pochutnal. Bylo to výborný. Tak moc děkujeme. Dobrý. No, my děkujeme. Teď nás čeká nádobí, pánové. Nádobí? No to my si umyjeme sami. No, tady máme kotle. Je tohle. A jdeme se pustit do toho. To musím jako... Co to je? No, to je ještě čaj. Tady byl guláš. Tady boršť. Jo, guláš. Blinka. Nemůžeme dát do myčky nebo tak něco? Tady je myčka. Hodně štěstí, pánové. Jsi myčka. Bratře, není čas, aby se zapojil. Potřebuješ bratrskou pomoc? Tamhle v té špičce máš trošku takový špíny. Špína tam je. No, tam. Vypadá, že je to pěkně udělané. Tak. No, do kuchyně vás beru. Tohle chcete taky umýt, předpokládám. V žádném případě, bratři, jelikož se vám tady plnili zatím zdárně úkoly, tak si uděláme trošku pohodu. No a naučíme se vařit čaj tradičním ruským způsobem, a to v samovaru. Tuším, že asi netušíte, jak to může fungovat. Netušíme. Tak, tady je válec, kterým se ohřívá voda. Samozřejmě do toho ještě nepřijde čaj, tu si jenom ohřeme. Samozřejmě se ho naučíme rozdělávat. Nahoru přijde konvička, kde je čajový zavarok, takový silný koncentrát čajový, no a ten právě si nalijeme potom ohřátý do stakančíku a zalijeme tou horkou vodou z válce. Tak já můžu přidat oheň a myslím si, že můžete začít rozdělávat. No. Po něco se tam děje, kromě toho, že mi hoří ruka. To už vypadá nadějně. To teda jo, hele. A hoď to zrovna z vrchu. Pomalu začneme přidávat třísky. Tak a přidáváme pěkně. Skoro jsme vyrobili plamenomet. Nese se zrovna. Čekání, někdo čaj, kávu. A myslím, že po té práci si to zasloužíme. Tak trošku naředíme. Aby si taky dneska spal. Výborný. My si čaj vychutnáváme tady v místě, které je výrazně příjemnější než všechny ostatní, kde to jsme. Tak právě se nacházíme v saloně voze první třídy. Takovéto vozy vlastně obývali důstojníci
Jednak z toho důvodu, že potřebovali svůj vagón, kde měli velet, k tomu sice byly ty štábní vozy, ale hlavně museli reprezentovat. No takže v takovémto voze jednak bydlel důstojník, který měl vlastní pokoj, jednak to byla tato přijímací místnost, kde se právě nacházíme, kde přijímali různé delegace, většinou to byli důstojníci, řad důstojníků ruské, japonské či třeba americké armády. No a samozřejmě každý důstojník měl svého pobočníka, ten obýval zase vedlejší místnost, tam měl jakousi vlastní kancelář, případně tam byla jakási čekárna právě pro ty delegace. Jak jste již říkali, všimli jste si, že je luxusně vybaven tento vůz, ale když se rozhlídnete, žádná kamna zde neuvidíte. No a je to z toho důvodu, že takovýto vůz byl řazen i hned za lokomotivou. No a systémem trubek byla vháněna horká pára do podlahy, no takže prakticky dneska bychom řekli, že měli ústřední podlahové topení. Mužstvo končit, řad nastoupit. Bratři, až dnešní první den v legiích skončil. Já myslím, že dopolední i odpolední zaměstnání jste zvládli na jedničku. Čili pro dnešek je to asi vše. Vám šichta končí, no a nám začíná. Legiovlak vyráží na cestu po České republice, takže i ostatní návštěvníci se budou moci přijít podívat. Rozchod.